Možná už jste si všimli, no, to je vidět na první pohled, že důvodem k přefocení a přefilmování tohohle nože je samozřejmě změna pouzdra během produkce modelu Soxeal Pub Elite. Ten nůž není potřeba představovat. Je to jeden z nejznámějších nerezových armádních survivalových nožů vůbec. Na trhu je už několik let. Myslím si, že neprošel žádnýma většíma obměnama. Černěná polozubatá verze. Změnou je to pouzdro. Původní Kydexový bylo nahrazeno tímhletím plastovým. Popravdě řečeno, mně se tohleto líbí víc, řekl bych, že i líp funguje z těch Kydexových. Tam to chtělo upravit, to chtělo mazat, to chtělo ošoupat, vychodit. Já jsem Kydexu nikdy na chuť nepřišel, ale spousta lidí na Kydex přísahá, takže pro ně je tohleto pouzdro zklamáním. Nový. Mně se líbí, je široký, kompaktní, přilehá na stehno. Je tady i určitá možnost asi změnit to zavěšení. A hlavně ten nůž z toho jde pěkně vytáhnout, dobře tam drží a zpátky zasunout. A na rozdíl od toho Kydexu by tohle nemělo tak pracovat, takže to zůstane v téměř nezměněné podobě delší dobu. Ale to je věc názoru. Já to vidím takhle.